Stojím záměrně před tímto znakem, protože v dnešním pokračování pořadu osobnosti vám chci představit generálního ředitele koncernu Škoda, pana inženýra Ladislava Novotného. Položíme mu pouze dvě otázky. Je-li rodinný Plzeňák a jak se dostal do Škodovky a jak se ze Škodováka stane generální ředitel koncernu? V Plzni jsem se nenarodil, nejsem západočech svým rodem, nejsem severočechem. Narodil jsem se v Mostě a v Mostě jsem také v údobí 50 až 54 absolvoval strojní průmyslovku. Potom jsem byl zlákán slibem, že na Liberecké strojní vysoké škole bude vyučováno automobilovým motorům, tak jsem nastoupil v Liberci na vysokou školu. A poté, co byl tento předmět, tato specializace v Liberci zrušena, tak jsem přešel na České vysoké učení do Prahy. A odtud po absolvování na v tehdejší době povinné umístěnky jsem se přemístil, byl jsem teda vlastně přemístěn do Plzně a nastoupil jsem ve Škodových závodech, kde vlastně s malou přestávkou 3/4 roku, když jsem byl v Praze na federálním ministerstvu, tak dělám dosud. To znamená od roku 59 do roku 92 jsem téměř nepřetržitě byl zaměstnancem Škodovky. Po nástupu do Škodovky v roce 59 jsem absolvoval půlroční vojenské cvičení a pokračoval jsem v konstrukčním oddělení v závodě těžké strojírenství. Posléze jsem přešel do vývojového oddělení, ve kterém jsme se zabývali nejenom projekcí, konstrukcí běžných strojních zařízení, ale i návrhem a výrobou čidel, měřících systémů. A v neposlední řadě jsme vyvíjeli celé kompletní metalurgická zařízení, z nichž za zmínku stojí známé 20-válcové tratě. To jsou zařízení pro válcování vysoce pevných kovových, ocelových nebo hliníkových materiálů, která byla ve světě vyráběna jenom pod licencí americké firmy Senzimir a nám se podařilo svoji vlastní konstrukcí se ve světě s těmito konstrukcemi prosadit. Později jsem se účastnil vývoje a vedl jsem vývoj válcovacích tratí typu Quarto s elektrohydraulickým ovládáním tvářecí mezery a s číslicovým procesním řízením. A poslední tato zařízení, která jsme uváděli do provozu v Královém dvoře, byla potom odměněna řadou uznání nebo medailí a končilo to tím, že za tuto konstrukci jsme obdrželi cenu české vlády za české technické národní řešení. Pokud se týká druhé otázky, jak jsem se stal škodováckým ředitelem, uvedl bych chronologicky, že po revoluci v roce 89, na jaře roku 1990, jsem byl zvolen ředitelem mého závodu, kde jsem předtím 10 let pracoval, to znamená závodu těžkého strojírenství. Potom jsem na kratší dobu, asi na 3/4 roku, odešel do Prahy na federální ministerstvo hospodářství, kde jsem pracoval jako náměstek pana ministra Dlouhého. A začátkem roku 1991 jsem byl představenstvem Škody Plzeň volen generálním ředitelem Škody Plzeň. Jako ředitel Škodovky se samozřejmě starám především o její budoucnost. Je to úkol těžký v současných ekonomických problematických situacích a s dopadem toho rozpadajícího se východoevropského trhu. Nicméně jsme v minulém roce učinili řadu
závažných rozhodnutí. To znamená nejenom, že jsme připravili privatizační projekt, připravili jsme vstup důležitého zahraničního partnera pro naše energetické a dopravní divize. Připravili jsme náš globální podnikatelský záměr a začínáme realizovat náš spružněný finančně ekonomický systém pro jednotlivé podnikatelské jednotky. Těch úkolů je ovšem příliš mnoho a nejsme profesionálně přizpůsobeni, nemáme dost zkušeností, nemáme dost kapitálu, dost prostředků a obecně musím říct, že bude zapotřebí veškerého úsilí a nadšení škodováků, abychom Škodovku dovedli opět k té prosperitě a k tomu významu, jaký všechny léta mívala.